Dámy a pánové, vážení hosté, vážení přítomní. Sešli jsme se v den, ve výroční den, kdy před 70 let v Evropě utichla střelba, kdy umlkly výbuchy ničivých střel a skončilo utrpení nejničivějšího a nejstrašlivějšího válečného konfliktu, které dějiny lidstva znají. Čelákovice si připomněli 70. výročí konce druhé světové války. Jaroslav Seifert, barikáda z rozkvetlých kaštanů. Všude to bylo jiné. U nás, hned brzy po ránu, stavěli barikádu z rozkvetlých kaštanů. Slaví se v Čelákovicích toto výročí každoročně, nebo tím, že to bylo výjimečné výročí 70-leté, tak to byla výjimečná akce? Stavíme určitě pravidelně a poslední 4 roky jsme se i navrátili k tomu původnímu formátu, kdy se slaví opravdu v den, kdy je státním svátkem. Byť chápu, že někteří občané odjedou třeba na prodloužený víkend, ale já zase razím tu zásadu, že slavit se má přímo v ten den. Ve 14 hodin proběhl pietní akt u pomníku padlých na náměstí 5. května. Ten den se skládá ze dvou částí. První je ten pietní akt a druhý, že potom objíždíme celé město a všude, kde je pamětní deska na ony květnové události, nebo případně na oběti z dob nesvobody, tak tam vždycky klademe věnce a květiny. Mimochodem, vím, že byl obnoven jeden z pomníků. Ano, je to tak. U železničního mostu v místech, kde padli 5. května Zdeněk Kausta, Miroslav Mašek, tak byl obnoven pomník, protože za prvé se musel posunout z důvodu řešení vlastnických vztahů a za druhé už samozřejmě za tu dobu byl sešlý a potřeboval obnovit, takže myslím si, že rekonstrukce se velmi vydařila. Odpoledne se na náměstí rozezněla hudba hasičské dechové kapely z Lysé nad Labem. Proč k nám, můj hošiče, proč k nám ne? Na programu svátečního dne bylo také otevření galerie na schodech. Přímo v prostorách radnice byly instalovány fotografie Jany Vondráčkové. Paní Vondráčková, hodně nových nápadů, že i to jsou inovace. Hlavně, aby vám to fotilo tak, jako to fotí doteď a aby výstava se setkala opravdu s úspěchem a prostě aby všechno klapalo, držím vám palce. A děkuji vám ještě jednou. Já jsem strašně poctěná, hrozně šťastná, strašně překvapená nad touto krásně zorganizovanou, bombasticky připravenou akcí slavnostní. S kamerou jsme navštívili i další výstavu ve vstupní síni muzea k výročí úmrtí legionáře Václava Záruby v roce 1915 a květnových bojů v Čelákovicích v roce 1945. Svoji prezentaci k výročí konce druhé světové války měly také děti ze základní umělecké školy Jana Zacha. Výstava s názvem Válka očima dětí byla instalována na chodbách budovy radnice a základní umělecké školy. Ještě před samotným výročním dnem besedoval se školáky na téma války starosta města a ředitel muzea v místních základních školách. Jak to tady v Čelákovicích vypadalo před těmi 70 lety? Jak tady vlastně probíhala ta atmosféra konce války? Když pominu takový ten odboj a tak dále a vyjádřil by se k těm posledním 14 květnovým dnům, tak prakticky různorodě. Když vezmeme od toho, že občané Čelákovic zatarasili železnici, tak aby Němci nemohli přijet obrněným vlakem ku pomoci Praze, za to sem do Čelákovic dorazily dokonce i 2 trestní výpravy, které vyhrožovaly Čelákovicím, že pokud neodevzdají okamžitě všechny zbraně, že Čelákovice budou vystříleny jako revoltující město. Až samozřejmě po ty oslavy, kdy 10. května od Brandýsa přijela kolem 10. hodiny rudá armáda, kterou přivítali občané před budovou městského úřadu a velící důstojník rudé armády promluvil z okna v prvním patře budovy.